Konstitutů se nakonec prokouše do našich srdcí a vyhraje tak tu pomyslnou válku mezi Východem a Západem? Tak takové budou dnešní otázky Václava Hlodavce. A u nás ve studiu jsou zástupci dvou světových velmocí. Především je to představitel z Východu, pan Děda Mráz. A po mé levici, s vašou polem vpravo, je to oblíbený supermarket a zástupce Západu, pan Santa Claus. Hello, young boy. Jasně. A první otázka směřuje tady k panu Mrázu. Dědo, jste tradiční východoslovanský představitelem Vánoc. Ale máte pocit, že nyní v době globalizace a útoku supermarketu tady s panem Klausem na běžné občany ztrácíte pozici? No, je pravda, že dnes, posledních 100 let, už nejsou věci tak jako dřív. Ale věřím tomu, že klasická podoba Vánoc, jak je známe teď, se udrží a nepodlehne moderní podobě, kde pedofilní zamysle dědeček, Jasně. Tak, Michaels, ve mně už dlouho hlodá otázka. Jak můžete přiletět s komínem do bytu, vybrat z bytlinku příslušný balíček, vypít připravenou whisky, neožrat se. A zopakoval to minimálně 100 tisíckrát za noc. Tak za prvé, já mám pořádný bydel, že? Za druhé, balíčky mám seřazené podle abecedy a že se neopiju, to chce zkrátka cvi. Myslím, že i Mrázovi funknu. Pojď se nesměj, tu tvoji vodku spálí každý blb, ale whisky to je něco, na to ty ani nemáš. No však ty taky ne, ti kupujou ty chudáci líže. Aspoň se tomu chce řídit, a každej máš se radši whisky než vodku. To není pravda, kdyby se zeptal lidi, tak víš, že to je přesně naopak. Tak to je tvrdý výšek, sákra. A pane, teď jedna kousavá otázka. Kdo myslíte, historicky vzato, že z vás dvou je větší? Já. Posmatrite. Můj brat Vichr vám dosvědčí, že nás, otec, ode mě žil a naměřil 25 metrov. Jasně. A pane Klaus, když už jste ve studiu a nemají pravdu ti, kteří tvrdí, že jste výmysl moderních supermarketů, a jestli jste, já to samozřejmě nechci jako co, ale jestli jste, nevím, že vás svědomí za tu faleš, pane Klaus. Dneska, kromě internetu, Facebooku, se to dá brát jako velká výhoda. A jestli to takhle půjde dál, tak za chvíli budu i vaším prezidentem. Kdybys nebyl durákem, už by si jim byl. Já jsem učit. A učit. Pále! Nenechte se soubřem schroustat. Kde ve studiu? Bavte se s ním. Dědový člen ke Klausovi zády. Jste to slyšel, pane Klaus? Klausový člen k dědovi zády. No a ten tu zasnal. Já vzkazal dědovi člen... A pane, kdy? Takhle bysme se pak nikam nepropousali s takovou. Kdybyste nebyli blbci, tak byste se spojili. Pro vás to platí, pane Klaus? To my jsme se spojili s naším představitelem Vánoc, panem Ježíškem. A já bych tady poprosil režii. Ježíšku? Ježíšku, oni nevědí, co chtěj. Se chcete jenom dostat ke koryku? Ale to já nedovolím. Budu to tady bránit s prostými lidmi.
A musíte spadnout Marťany? Budu to bránit třeba i s Marťany. Tak, takové byly dnešní otázky. Václava Hlodavce. Uvolně